Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dneska to bude zase pokračování v Door sérii. A dneska v tomhle díle budeme dělat dveře. Ano, prostě dveře. Tak, dejte like, odběr a my se jdeme na to vrhnout. Takže jako první půjdeme do našeho modu scriptu room a změníme tohle na opravu místo jedničky na 0 a next integer bude na next number. Kdybychom se to pustili. No, trochu je to úplně jinak vygenerovaný a já ani nevidím ten. Každopádně teďka se vrhneme na vytváření našich dveří, takže si dáme F8, abychom si dali run. A nebo si najdeme třeba takovéhle místo. A spavneme, tady si vytvoříme pár, ukotvíme ho, protože kdybychom ho neukotvili, tak ono takhle bude padat. Takže teďka máme udělané dveře. A teďka musíme označit, tady si musíme vybrat exit. A teďka všechno, tady ty dveře. To pomocí Ctrl G a to skopírujeme. Teď to můžeme vypnout a zde to můžeme vložit sem. Tak, máme dveře. Model přejmenujeme na dveře jako door. Teďka nějak tady si uděláme tohle. Teďka jak uděláme toto. Pak to přejmenujeme místo exit na primary. A tyto všechny musí být ukotvené. Takže teďka to se k němu můžeme dát sem. A teďka tady dáme, půjdeme do složky server script a pak takhle tady dáme do složky room, do shadow script a to pojmenujeme na door. Teďka dáme funkci door. Door. A napíšeme, že funkci dveře.move room model a teďka local door model workspace.door.clone door model pivot to room model .exit.cframe door model.parent room model door model. Takže jsme napsali prostě funkci, že jsme si vyhledali tady jako door model, ale že jsme ho našli ve workspace, ale bude se klonovat. Takže pak door model bude umístěn přímo v místnosti, jako v místnost modelu, přímo na exitu, takže když si najdeme nějaký ten exit, třeba tady, což je to je vchod, tak budu přímo umístěný na tomto místě, jo, protože taky je tady to C-frame, jo. Takže budu přímo umístěný takhle, jak je prostě ten exit, takže to bude platit i u všech těch místností. A pak tu máme, kde bude umístěn, tak bude umístěn přímo v těch místnostích. A pak tady, aby se to opakovalo. To je ten return. Teďka si najdeme room script a uděláme require, což je local door, require script.door. Doors. Jo. Teďka se jdeme dolů, najdeme si tohle a dáme, že local new door, dáme dveře a dáme, že do.new, takže teďka máme tu funkci, dáme, že move room. Takže teďka můžeme dát run pomocí F taky 8. A jo, funguje to, akorát, že to je obráceně. A je to přímo umístěné v tom exitu. Ale ok, trochu jsem si s tím pohrál a myslím, že to teď vypadá o něco líp než to předchozí. Stačí si s tím jenom pohrát
A pomocí toho, že to nebudete dělat jenom jako s tím modelem, ale musíte to dělat zevnitř, protože když otočím ten normální celý ten model, tak se neotočí prostě i třeba ty dveře, a to se musí udělat tak prostě, že se to otočí zevnitř. A když jsem to otočil zevnitř, tak ta cedulka je prostě zatím. Jo, a když to dám zpátky, tak ta cedulka je prostě otočená zpátky. Teďka uděláme to, že aby se ty dveře ještě spavnuly takhle na začátku, protože když to ramnu, tak tady prostě nic není, jo, tady to je prostě prázdný. Takže teďka půjdeme na normální server script. A zase se připojíme na ten modul script, takže vyhledáme si dveře, pomocí require. Takže teďka jsme se připojili na modul scriptor. Teďka dáme, že local first door se rovná door.new preview. Jo, takže teďka jsme udělali, že se dveře spawnou i na začátku té místnosti. Jo, a to už se stalo. Akorát, že to je nějak malý. To nevadí. Jenže, když zmáčknu F5, že budeme normálně hrát, tak prostě to nejde, prostě nemůžu, neotvírá se to, protože nemá to hitbox, takže to pojďme teď udělat. Takže tady máme někde tady, jo, stejnou otočím, přes model, tak. Takže teďka si najdeme si dveře, tady toto, a to přejmenujeme na door. Teď si najdeme cedulku a to pojmenujeme na sign. A teďka z dveřích uděláme hinge, takže to zduplikujeme pomocí zkratky Ctrl D. A ježiš. Teďka to suneme nějak takhle a místo toho pojmenujeme na hinge. No. Takže teď tady hinge musí být ukotvený, aby nám to fungovalo, a vypneme k tomu kolizi. Jediné, co nebude ukotvený, tak budou dveře, ale musí mít zapnout kolizi a taky cedulka. Teďka k tomu budeme dávat něco takové jako constraint weldy, takže teďka pomocí, že půjdeme do sekce model, dáme si show welds a teďka dáme si sign a dveře. A teď, jak jsme teďka v té sekci modelu, najdeme si tady toto, dáme, že create a najdeme si tohle weld. Takže se nám teďka vytvořil weld a teďka chceme to napojit na hinge, tak dáme door a podržíme control, abychom neoznačili všechno, a dáme hinge a dáme zase ten weld. Takže když je ten weld spojený s tím hingem, že kdyby se hinge otáčel, tak se otočí i ty dveře i s tou cedulkou, protože to je spojený. Teďka uděláme něco jako to, že aby se to otevřelo, tak bude to mít prostě hitbox, jo? Takže to na jedničku, zduplikuju primary a to přejmenuji na senzor. Takhle s tím nějak hnu a ten hitbox udělám takhle. Teďka půjdu sem, musí to být ukotvený a musí být jenom pouze vypnutý can collide, to ostatní nechme. Teďka si ještě najdeme primary a celý si to vypne, aby se když tak nepadouchal ten nějaký skript, abychom to nemuseli hodit. Teďka půjdeme do modulu scriptu door a napíšeme teďka, že dáme, že door model, teďka sensor, touch, connect function hit. Teďka si vyhledáme humanoid,
hit, tečka, file first child, humanoid, teďka jsme si hledali humanoid a teďka zkontrolujeme, že if humanoid a ještě jedna věc, dáme, že door model set attribute open false, jo. Takže ve dveřích se vytvoří atribut, že to bude boolean atribut a bude se jmenovat open a bude nasledovat na false. A teďka žádáme, že door model get attribute open se rovná na false. Jo, takže jsme si zkontrolovali, jestli že se bude humanoid a taky door model je jako atribut, že si najde ten atribut, že se bude rovnat na false, že kdyby tady byl na true, takže by to nevypadalo úplně jako, prostě že by to nefungovalo, no. Takže necháme to na false, dáme, že door, open, door model. Jenže teďka si vytvoříme tu novou funkci, že door, open, door model. A teďka dáme, že door model set attribute open na true. Teďka uděláme animaci těch dveří, že aby se otevřely pomocí prostě ty animace, že si uděláme, že vyhledáme si tween service, get service, tween service, aby prostě mělo tu animaci. A dáme, že teďka local C-frame se rovná door model hinge C-frame C-frame angles red 101, jo. Takže teďka jsme, že tady se to bude jako otáčet a o kolik, takže o 100. A teďka dáme jako o 100 stupňů prostě a kdybychom tam dali třeba 360, tak se to otočí o 360, takže tam těch 100. Teďka dáme, že door tween, a dáme, že tween service, create, door model, hinge, tween info, jo 0,5, dáme, že C-frame se rovná C-frame, pak door tween play. Takže tady máme takže tady jsme si vyhledali ten hinge, tady je rychlost a tady bude ta animace a tady se to spustí. Takže můžeme dát play nebo F5 zkratky a jo, otevřelo se to. Jo, ale ono se to otvírá na druhou stranu. Takže jdeme zpět a dám tady -100. A jo, otevírá se to na druhou stranu. Jenže co teďka musíme udělat, je tady ta cedulka, protože není tam prostě číslo jaký místnosti, že tady to je prostě prázdný. Takhle klikneme na tu cedulku pomocí Alt a dáme plus a najdeme si Surface GUI a dáme si Text Label. Teďka se to zobrazuje na jiných částech, takže se to zobrazuje třeba na druhé straně. Teďka klikneme na Surface GUI, dáme, že jako face, jako obličej, kde se to mám zobrazovat,
Tak zkusíme back, jo, takže to se nám zobrazí, na jaký straně to chceme, jo, takže kdybychom to chtěli nahoře, tak to bude tady nahoře. Takže teďka půjdeme do model scriptu door. A tady napíšeme, že door model .size surface text a jo, tady se vložíme, že jako number číslo a dáme number. Teďka půjdeme do server scriptu a tady to dáme na 2 a tohle na 1 a tady dáme, že i číslo. A teďka půjdeme server room. Tady vložíme taky číslo, number. Takže pojďme to zkusit. A jo, tady je tady 1. A tady 2. Teďka tomu přidáme zvuk těm otevíráním dveřím. Takže půjdeme takhle do door. A vložíme náš zvuk a tady já to přeměníme na open. Jo, takže teďka půjdeme do modu scriptu door. A zde dáme, že door model. Door.open play. A funguje to. Teďka uděláme to, že půjdeme zpátky do door modelu, do door model scriptu. A tady dáme, že if number 10 bude se rovná number a teďka else if number 100 number se rovná number. Můžeme to zkusit otestovat a my jsme udělali to, že tady budou takhle 2 nuly. Očividně to funguje, takže když se teď podívám na 100, což bude třeba asi tady. Jo, a tady máme 100. OK, to by bylo z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto videjko líbilo, určitě nezanechte like a odběr pro další díl Roblox Doors.